Ty vole, on snad ten druhý hlídá, než nepřijde, já snad se snad na něj vykašlu a... Já myslím, že přijde ještě jeden hlídač. Tak asi ne, no. Tak já to tu pěkně počkej, tak... Počkej tady. Já tu ještě vykropím všechny ty hlídači, tou baseballkou, abych jich měl potom na konci co nejmíň. Ty vole, on fakt nikdo nepřijde. No tak já měl za to, že tam přijde ještě jeden, když zhasnem ještě jednou. Tak ne, no, tak promiň. Ty vole, doufám, že ho teď nepotkám najednou. Tak, teď to tu pěkně oběhneme tady toho kulišáka. Každý, kdo tu bude sám, tak toho prostě takhle majznem po kebuli. Met. Tak, dej mi brokovnici, vřelej dík. A teď už tu asi nikdo není, takže můžeme pozvat Salvátora pěkně na oběd, že jo, do vily. Sakra, tady všechny ty sochy, olympiáda v sochy normálně tady. Salvatore, kde zase si ty starý blázne? No fakt, to sem asi už nikdo nepřijde. Pojď za mnou, no. Teď se musíme jenom vyhnout ty pokojsky, já ji totiž jako hodně těžko snímám, jako... Hodně těžko ji vždycky sejmu, takže radši se ji vyhneme úplně. A hlavně nesmím zapomenout ty dokumenty, to se hodně často děje a skoro všem, kteří tu hru hrajou, jo, že tam prostě zapomenou ty dokumenty, protože Tommy je prostě nevezme v ukázce. Počkej, kde je? Kde je ta ženská? Teď tu něco dělo, teď tu bylo něco blikalo. No počkej, teď tu nějak zhasíná a rozsvěcuje, tak teď musím počkat. Teď jde pryč. Jo, čau. Tak, teď to vemu pěkně taky. O, sakra, tak tudy ne. Já už se tu nějak neorientuju v té vile, tak tudy. Do pytle, kudy se já dostanu nahoru? No tak předním vchodem asi fakt ne. Ty vole, zavři to. Tak předním vchodem radši fakt nepůjdu, to mě hned uvidí. Ty vole. Počkej tady. Jo, výborně, sejmul jsem jí hodně luxusně, takhle spoza toho rohu na kilometr, to se jen tak nevidí. Pojď za mnou. Ach jo, no tak, aha, tak tady je to schodiště, já jsem trouba, já jsem tohle dal 2 týdny, že jo, ono je to přitom tady. Cajk. No, použij ten vypínač, to mi to víš, jo, to by tomu slušelo. Tak, a jsme v pracovně, a nikdo se nic nedoví. Kde je ten Salvátor? Salvátor je metr za tebou, tak... Tak, dělej už. Tak ukaž, co umíš, Salvatore. OK, pane. Můžu to zkusit, pane. To bylo dobrý, ne? Jak mi prostě řekl na tu dřevěnou branku venku, jestli to umí otevřít, můžu to zkusit. No, tak jako on otevírá takovýhle luxusní, úplně zabezpečený sejfy, ale branku? To můžu zkusit, jako, ale nic neslibuju. Safe vám otevřu, úplně maximálně zabezpečený na 20 000 zámků, ale branku dřevěnou, starou, po babičce? Tu jenom zkusím. A už přijel pan prokurátor. A sakra. No, teď se možná trochu bude střílet, to, no, ale... rychle zmizet. Mám to, pane. Hlavně, že je to tu uložený. Jako po másle. Hlavně, že je to tu uložený. Teď už nám, myslím, Silverfleče neodjede, tak se bral si dementy. A teď už to tu, myslím, můžu vystřílet. Teď to tu... Počkej, já si tu asi nechám Salvátora. Počkej tady, vole. A teď si musím... Teď musím udělat nějakou pardubickou kličku pěkně. Teď musím to tam nějak pěkně vykličkovat, aby mě neviděli. Nebo respektive oni mě uvidí, ale to tak... Pálku už nepotřebuju, tu vymetnu ze svého inventáře na shledanou. Tak a teď, jo, tenhle dámhle, ten prostě, ten moonwalku je prostě do těch dveří, ten si neotevře, promiň. Jo, je tady mrtvola, ano. No, všichni tam budou moonwalkovat do dveří, nikdo prostě, doufám, že mi nikdo neobejde, to by byl dobrý halus. Jo, on se tam čeká, aha, takhle. Kde je, tyjo, já ho nevidím ani. No, výborně. A jaký jsi byl, frajer, já si dojdu pro Thompson. A běžím zpátky, takhle. Taková taktika. Počkej, já radši vyhodím ten Colt, protože ten je k ničemu. A akorát by mi způsoboval, co je. Ježíš.
Akorát by mi způsoboval, že budu vyhazovat brokovnici nebo Thompsona. Takže to udělám takhle. Ty, kde jsou všichni? Já se z nich... Není možný tohleto. Já se z toho aj potím, dobří lidé, tohleto. Ty přiběhnu zase za týden. Tyve, kde jsou všichni? Tu nikdo není. Tak pojďte, no. Tak má ještě někdo problém s placením skurvenýho holiče? Já myslím, že ještě někdo, protože zní hudba. Já tam nechci jít, protože tam půjdu a najednou bum a budu mrtvej. Tady určitě ještě někdo se schovává, nějaký baklažán tady za rohem. Čeká, co bude a nebude. Nebo ne? No furt hraje dramatická hudba, takže předpokládám, že ano. Ano a tamhle. Co je to tamhle za frajera, co to stojí? Doufám, že to není prokurátor, tyhle to bych posral. No a výborně, hned jak jsme se jmenovali toho posledního, tak to ticho, ne? Ticho po pěšině. Tak dobře, tak teď si jenom tady naberu, co se do mě vejde, co hrdlo ráčí. No a teď už to máme v podstatě v kapse, dobří lidé, ukradneme si Silver Fletcha, Jessica Fletcha ukradneme, jenom se takhle kouknu, kde je pan prokurátor. Ahoj miláčku, tak jaký jsi měl dneska den? Úplně v pohodě, ty jsi asi úplně hluchá, že jo, neslyšíš. Čau. Počkej, sakra, on bude střílet. On měl pistoli, ne, v ruce. Oh, tak já radši jdu pryč, nebo mě ještě zastřelí, tyve. Já mu nesmím ublížit, nebo nesmím ho zabít, že jo? Pojď za mnou. No, on měl v ruce pistoli a teď ji nepoužil, ne? Teď se tam kryl. No, tak to mám jedině štěstí. Pojď za mnou, Salvatore. Salvatore, otevři mi tohle auto. Salvatore, otevři to auto. Salvatore, otevři to auto. Můžu to zkusit. Jak Tommy v takovým raši, ne? To asi máte dělat za tím, co tady na vás střílí, ne? Prostě Tommy v takovým raši. Salvatore, otevři to auto. A Salvatore. Můžu to zkusit, pane? Jasně, tak naučil se zkrást Silver Fletcher. No, výborně, i Salvatore mě tu něco naučí. Tak a jedem, dědouši jedem z téhle prokleté mise. Další mise je skvělý obchod. Jo, to si taky užiju, to bude taky parádička, to... To už se na to těším. Tam to bude zase další zhulenecká mise, kde mi budou Pauli a Sam, to je jediná mise, kde hraju si s nima s oběma, tak mi budou chodit do rány furt. Ano, to už se taky těším. No a ještě furt mám čaj. Hodíte mě domů, pane. Klídek, Silver Fletcher, jo, klídek. A ty taky klídek, Ljubomíre, ona se sem ke mně dobejvá, škrábe tady na dveře, jak zběsila. Ale ne, nebude mě teď rušit. Já doufám, že mi ta hra nespadne. Ljubomír úplně vysílá psychický vlny, ne aby mi ta hra spadla a já abych se s ní šel mazlit. Ne. Já přebiju Ljubomírovo psychický vlny svýma psychickýma vlnama. A ještě vodním dělem, jako Squirtle. Tak. No já myslím, že teď už vlastně k Lukasovi ani nemůžem, že jo? No, mám tam zkusit jet, ale mi dneska nic nedá, že jo? Ono už je pozdě dneska. I když nebylo pozdě, když jsme byli ve výletě do přírody, že to pozdě nebylo. Ale teď je už moc pozdě, už tam není Lukas. Taky asi jednou se musí vyspat. Tyvo, zabrzdi ten Silver Fletcha, nebo tě... Tyvo, to luxusní Tokyo Drifty. Tak, teď to radši se budu stříhat tady, pěkně po té známé cestě. Budeme to stříhat po hlavní cestě. Neříkal, to si řekl až teď. Sakra. Radši ale teď budem stát. Jsem škoda, že nesejmula ta tramvaj, ty poldy. To je, Ljubomíre, přestaň, nebo pojedeš ven. Pojedeš do toho mrazu. Opravdu, přísám Bůh, pojedeš do toho mrazu. Moment, dobří lidé. Nedal si říct, Ljubomíre, takže jela. Ano, dobří lidé, pojela pěkně do mrazu. Já ji stejně za chvilku vytáhnu, jenom si dám skvělý obchod a... Já myslím, že kočky v tom mrazu chvilku přežijou. Tak, a teď už jenom si došpaciruju takhle pěkně se Salvátorem. Jasně, musím vyhodit Salvátora, jinak bych mohl jít úplně jinou stranou. Tyve, zastav ten Silver Fletcher. Tady bydlím. Tady bydlím. Tak je úplně... Doufám, že příště to bude trochu klidnější. Dneska jsem
Drž hubu, Salvatore, já už chci odsud vypadnout. Vyjeď odsud, dělej, už s ním neklábos. Proč jsem musel zhasnout motor, jako abych ho tady vyložil, teď jsem ho jenom vyložil a naschledanou, už se nikdy v životě neuvidíme, tak jako, what the hell. Proč jsem musel zhasnout motor, kdyby to byl nějaký, kdybychom tu měli nějaký 4hodinový rozhovor. What? Vrať se do Salieriho baru. Ale drž hubu. Tak, vrať se do Salieriho baru, tam se vrátím hnedka. Klukasovi dneska nemůžem, no, ten nám opravdu asi nic nedá, proto máme Silver Fletchera, že jo, to si pamatuju, že máme Silver Fletchera, tak ještě další auto nemůžeme, jako, ještě brát. Jo, vydělali jsme si pěkně na Jessica Fletcher. Tak, a teď už jenom nepotkat Poldy, i když mám pumpovačku a Tomíka, takže já bych to jako zase dal, jo, kdyby... Víte co, já nebudu zastavovat, prostě když budou Poldové, tak je odvezem do Salieriho baru, tam je rozstřílíme na hadry a bude. Já už toho mám plný zuby. Ale mám šanci se jim vyhnout, takže když jsem je uviděl, tak... Jo, jsem takový při zdi hráč, no, jak je vidět. Jsem se chvástal, že jo, že pojedu prostě a... Nakonec jsem zabrzdil, no. I ti kujone. Je lepší to ale neprotahovat už ten let's play. Mám takhle čas jenom po ránu, časně z rána, brzko z rána. Tu rychle musím vohnout. Dobrý den, bum. Hoj, zase jeho pěknýho žabáka tam hodil. Takovýho raka. Tak teď doufám, že mě to tu zase nevykolejí úplně dopryč. No teď to bylo docela slušný. Silver Fletcher jako docela sedí na té vozovce, jo to ano. Ale minule, jak mě to pěkně vytočilo... To jsem úplně ztratil jsem řeč, to jako nešlo jinak. Tome? Ty si mi sem zase přines nový fáro. Dobrý den, Ralfe, já si něco vyhodím rovnou. Co potřebuju? Silver Fletcher ten teď mám. Schubert 6 vyhodíme. Bolt V8 Roadster, to nevím co je. Bolt Ace 4 Door, to si vyhodím. Bolt Thrower ani náhodou nevyhodím, to je můj miláček. Bolt model B, 4 door, to vyhodím, Schubert 6. Naschledanou. Tak, ano, výborně. Ano, vím. No, ale já jsem to takhle už trošku popohnal a tohle bude zase v dalších částech videí. V dalších částech videí, ano, dobří lidé, takhle jsem to chtěl říct. Takže, co bych dodal, pokud se vám party líbily, like, odběry, komenty a papa, dobrou noc a pozdravujte makaroni. Oh, I'd like to thank my fans for their undying support. That actually is pretty funny!